Začala nová doba a nová éra fotografie. Aspoň to tvrdí Sony. Sony totiž si udělalo takový průzkum, proč si lidi kupují APS-Cčka. A zjistili v tabulkách v Excelu, že lidi si kupují APS-Cčka, protože jsou menší a lehčí a nechtějí velký, těžký full framey, ale přitom by ten full frame chtěli. Jo, no, protože je jasná věc, že full frame má svoje výhody, že má ohromný dynamický rozsah, má daleko menší šum než APS-C než kvůli MFT. No a čili ten obrazový výstup máloplatný je nejlepší a má to ještě další a další výhody. Čili full frame je volba lidí, kteří to myslí s fotografováním vážně, to je bez zesporu. No a proto Sony uvádí tady tuhletu A7C, což je další přídavek do řady A7. Máme tady R-ko, kde je velký rozlišení, máme tady S-ko, který je výborný na video a na vysokou citlivost. Máme tady A7 trojku, která je takovým standardem. No a teď právě přichází A7C. Je zmenšená, to se o ní dá říct úplně na první pohled. Jo, to se dá předvést, protože tohleto je R-ko. Mhm. Který je stejně velký jako A7 trojka. Jo, který je prakticky stejně velký, takže když to takhle porovnáme, jo, ono možná je to nejlíp vidět ze zadu. Jo, ten hlavní rozdíl je v tom, že hledáček u toho SCčka je umístěný do těla, když to tady vystupuje. A taky je větší ten grip. Jo, když přesně to, tak. Jo, čili skutečně je to menší. Jo, takže to je jedna věc. Faktum je, že tím, že tohle to je větší, tak se tam vejde víc těch ovládacích prvků. Například tenhle ten přístroj, to C-čko, nemá přední roller. To je první jako významná změna. Čili vlastně ten přední roller supluje tohleto kolečko na tom čtyřcestném voliči. Čili ono to jako má dva rollery, ale je to takový jako trochu nepohodlný. No a nejsou tady žádná ulitelná tlačítka. Tak, je to výrazně očesaný, protože je důležitý si říct, pro koho ten přístroj je určený. On má i výborné fotky ve 24 megapixlech se senzorem, který je v podstatě stejný jako má A7 trojka. Má vynikající autofokus, real-time autofokus, ostří na oči i u lidí, i u zvířat. Dělá 4K video v 25 ve 30 snímcích za sekundu, jenom teda 8-bit, takže stejně jako A7 trojka. Dělá i ve 120 nebo ve 100 Full HD video, ale je trošičku mířený na jinýho uživatele. No, já bych tam ještě podtrhl, on má novou stabilizaci. Je velmi dobrá, já osobně jsem proti stabilizacím, nebo prostě tvrdím, že ten nejhorší stativ je lepší než ta nejlepší stabilizace. Nicméně, ano, tohle to opravdu stabilizuje a má to velice zajímavé zpracování obrazu, protože tohle je novinka, že jo? Tohle je předprodukční vzorek, tady máte ty žlutý puntíky, tak jsme nemohli zkoušet RAW, ale dal se vyzkoušet HDR a to je skutečně vynikající. Dneska je blbý počasí, ale ještě včera bylo obrovsky prudký slunce a je neuvěřitelný, co to dokázalo. Jo, to je skutečně jako nejlepší HDR, co jsem u foťáku viděl. No, nesmíme zapomenout na ten objektiv. To je vlastně, řekl bych, síla i slabost toho fotoaparátu. Jo, protože faktum je, že jeho pokrytí je takřka ideální, že jo, to je 28 až 60 mm, jo, to je opravdu jako pro takový to nejběžnější použití ideální rozsah. Má to ovšem světelnost 4 až 5, 6, jo, čili vlastně už v tomhletom počasí nám tady vycházejí citlivosti 1000 ISO, 2000 ISO. Prostě to bude problém, jo? Ale je teda fakt, že tohle to je malinký. Jo? To je opravdu jako dobrá věc, co vypadá skutečně trošku jako přerostlejší kompakt. A je to plnohodnotný full frame. My jsme si teda říkali, že jo, když jsme si o tom povídali mimo záznam, že asi by to bylo moc dobrý pro lidi, kteří jsou zvyklí fotit jako já třeba
s monofokálama, to znamená s pevným ohniskem. Já si to myslím přesně stejně. Ve chvíli, kdy tenhle ten fotoaparát si koupíte v setu s tím objektivem, tak si myslím, že velmi brzo dojdete na to, že ten objektiv je nejlepší používat místo krytky. Ostatní tam zůstane v této pozici. Když si ovšem koupíte krásný malý objektivy, který Sony má, jako má třeba Ondřej, tady tuhletu 55-1.8, to je vynikající sklo, nebo výbornou 35-2.8, že jo, to je úplně maličká, 85-1.8 nebo 24, dejme tomu i třeba tu 1.4 GMK, to je geniální sklo, tak v tu chvíli ten přístroj je kompaktní, dá se vzít všude sebou a já si myslím, že při troši dobrý vůle se celý ten váš fotografický set i s několika objektivama vejde do rybářské vesty místo obrovského fotobatohu. Každopádně je to vítaná novinka. Já musím teda obdivovat a oceňovat, že Sony už má vlastně čtvrtou řadu toho extrémně úspěšného modelu 7. Jo, to je čtvrtá řada a každá je zacílená na jiný segment trhu. To je opravdu důkaz toho, že opravdu se u Sonyho přemýšlí hlavou a hodně daleko dopředu. Jo, protože to taky nevzniklo ze dne na den tohleto. Každopádně je to vítaná novinka, v podstatě to nemá obdobu. On má Sigma, má malinký full frame, ale... Nemá hledáček a nemá stabilizaci. A nemá stabilizaci, jo, takže to je taková hračka, já jsem to u někoho nikdy neviděl, ani jestli to někdo kupuje, to já nevím, ale jako zajímavý to je, nic proti tomu, ale tohle to je plnohodnotný přístroj, který zvládne prakticky všechno a je to začátek skutečně jako jedno specifického směru ve vývoji toho modelu 7. Má jeden slot na kartu, SDčkovou, ten je umístěný netradičně vlevo, ale je připravený i velmi dobře na video. Je tu jack na mikrofon a je dokonce udělaný tak, že když si budete otáčet displejem na sebe nebo od boku, když budete chtít točit, tak to tomu jacku na mikrofon nevadí. Je tu i jack na sluchátka, takže dá se použít pro nějakou profesionálnější práci ve videu a to podporuje i vlastnost, že má jak S-Log 2, tak S-Log 3, tak i Hybrid Log Gamma, takže na pozdější barvení a postprodukci ten fotoaparát má velmi dobrou výbavu. Ano, není tu 4K video v 50 nebo ve více framech za sekundu, ale myslím si, že ten, kdo potřebuje 4K v 50, už se posouvá spíš v té profesionální sféře dál a to bude člověk, který bude mít nějaký rig, nějakou klec, k tomu nějaký profi stativ, nějaký profi ozvučení, větší objektivy a to je úplně jiná produkce. Tohle to míří na lidi, kteří chtějí tu největší možnou kvalitu, ale chtějí, aby to bylo maličký. No jestli, a tím, co si teďka tady navykládal, tak tím se vlastně dostáváme z té sféry malého přístroje, že nemá smysl mít malý přístroj a na to nalepit obrovský objektivy a kléc a takovéhle věci. Že? Přesně tak. 70-200 na 2.8 nebude nejlepším kamarádem tady tohoto přístroje, protože bude velká a těžká, bude se to trošku hloupě držet oproti větším dospělejším přístrojům. Ale kolik dneska vidíte lidí, kteří nosí 70-200 2.8? Já jich moc nepotkávám. Takže já bych jako spíš čekal, že budu potkávat s tímhletím malým přístrojem a já mám tady třeba 28, tady je 28. Jo, to je prostě objektivek, který v podstatě váží 20 deka a je stejně velký jako tohleto. Jo, takže tam počítám s tím bajonetem, no tak jako je dokonce menší. Když se spojí A7C s monofokálama, čili pevnýma objektivama, tak to bude naprosto parádní přístroj na street fotografii, na portrétní fotografii, takovou tu, řekněme, lifestyleovou, ne asi úplně studiovou, ale když chcete mít něco u sebe, chcete s tím běhat a dělat perfektní fotky, který APS-Cčkem, to je málo platný, jak Ondřej říká, prostě nejdou udělat. Nejdou udělat. A ten obrazový výstup z toho je naprosto dokonalý. Je tu výklopný dotykový displej, můžete si ho vyklápět a kroutit s ním do libosti, takže můžete si i vlogovat. My jsme to zkoušeli s Luďkem Bouškou, když jsme šli testovat novýho Volkswagena ID3, takže tady se můžete mrknout, jak fungovalo ostření na oko a jak fungovala stabilizace.
tady je stabilizace, jdu a držím foťák jen tak v ruce a snažím se jít pomalu, aby to nebylo příliš roztřesený. Steady shot je zapnutý. Dobrý je, že se vidím, takže můžu vlogovat. Měl jsem krásný, dobrý oběd. Zkouška vlogování, evidentně to oči nebere, teď už jo. Asi nemáš oči. No je fakt, že já je mám takový menší. Já je mám takový černý. Ale nedělá to nic. Jo? Bere, jo? Už to o nás ví, ví to teda o tvých očích, o mých to úplně neví. Hele, a už to teďka, ví i o mých. Já ho teďka můžu to, mu to zjednodušit. A nebo mu to stížit, ale furt vidí moje oko i krz ty brejle, který nevidí. A moje čárky místo očí, no taky pozná, no. Tak je to dobrý. Můžu zkusit držení a budem povídat? Můžeš. Tak a jdem. Takže teď máme zaplou stabilizaci a vlogujem. Ludo, měli bychom správně říct, co jsme měli k obědu, nebo že jdeme na oběd. Nebo z oběda. Co jsi měl dobrýho? Já jsem španělskýho ptáčka a zelněčku. Jo. Bylo to dobré. Tak já to teď zkusím chytit za objektiv. By to mohlo být trochu stabilnější. Tak, teď to držím za objektiv a jdu. Nesnažím se teda nějak extrémně, aby to bylo stabilní, ale myslím si, že přece jenom mám trochu jemnější chůzi a gumové podrážky, že jo? Tak by to mělo být použitelný. No. Jdeme na rovným povrchu. Jdeme na rovným povrchu stromovkou z testu Volkswagenu ID3. Zajímalo by mě, jak bude vypadat zvuk, protože teď tady povrchuje lehký vítr. Myslím, že zvuk bude stát za starou Belu teda, protože nemáme externí mikrofon, ale no, každopádně je tady... Ukazováčkem ten jeden vstup pro mikrofon. Já držím objektiv, ale každopádně pokud chcete mikrofon, tak není nic jednodušší, než se ho připojit, protože sáňky na blesk tady jsou a je tady i jack na mikrofon. Takže připojit se to dá. Jak to mělo fungovat? Kdykoliv nás pojede tramvaj? Je. No ta stabilizace podle mě moc nezvládá teda. Takovouhle chůzi, ale otázka je, co takovouhle chůzi zvládne. Můžete ho použít jako krásný fotopřístroj, má Wi-Fi, takže se dá propojit s mobilem. Můžete si právě, když chcete vyfotit skupinku lidí třeba nebo sebe někde, jak sedíte na skále, tak můžete ten přístroj posadit někde a právě z mobilu si to zmáčknout, nechat si přetahovat fotky rovnou do přístroje, jde přes ten mobil dokonce teď už i ostřit, takže tam, kam si kliknu, tak tam je ten foťák zaostří, může takhle exponovat. Dá se samozřejmě spojit v nový Sony utilitě
i jako webkamera, čili přes USBčko. Teď mají beta verzi a můžete to používat při konferenčních hovorech, takže váš výstup bude mnohem hezčí, než co dělá normální notebook. No takže kolik bude stát? Bude stát 2100 euro samotné tělo a v kombinaci s tou krytkou, s tím objektivem 2860 bude stát o 300 euro víc. Což já vidím jako trošku limitní věc, poněvadž já osobně bych radši teda si koupil 7.3 než tohle, ale prostě je na výběr. Já jsem o tom hodně přemýšlel a když nás Sony poprosilo, aby jsme se na ten přístroj podívali a řekli svůj názor k dnešnímu launchi, tak jsem si říkal, pro koho je malej full frame. No tak je tady RX 1, že jo, to je jejich takovej ten full frame s 35, docela oblíbený. Je tady Leica Q. No, jenže ten je drahej, pekelně drahej a nemá výměnnou optiku. Tak, je tady Leica Q, stejný případ, stejný je to případ. Drahý a nemá to výměnnou optiku. Je tady ta Sigma FP, což je maličký, ale zase na ní jsou obrovský ty Sigmy Art, jo? Takže to taky nedává úplně velkýho smyslu. K čemu ten přístroj bude dobrý? A pak jsem se podíval na to, čím fotím nejčastěji, když jedu fotit motorky a svoje věci na cesty a využívám v podstatě tři ohniska. Využívám širokáč, nějakou 24, využívám nějakou 85 a nějakou 135. A to je to, co potřebuju. Víc mi není nutno na mojí práci a dovedu si představit, že místo toho, abych jel s obrovským baťohem, kde mám ty obrovský objektivy, tak pojedu s tímhletím a právě, jak jsme už několikrát říkali, s těma malýma objektivama. A7 III je určitě o něco lepší, ale větší. Tak, tak. Takže pokud chcete ušetřit stovky gramů a nějaký ty centimetry na rozloze toho daného přístroje, tak A7Cčko bude vhodným kandidátem na váš příští fotoaparát. Uvidíme, jestli se to Sony hodí do tabulky v Excelu. Tak nám dejte vědět, jak se líbí vám a mějte se hezky. Ahoj.